Dobrý den, vítej u složitějších výpočtů s transformátorem, konkrétně u slovních úloh. Chceš-li si připomenout základní výpočty k transformátoru bez slovního zadání, pouze z tabulky, podívej se na video, k němu máš odkaz v tomto QR kódu. Jako jakoukoliv jinou slovní úlohu zahájíme přečtením zadání, případným podtrhnutím, co známe a co máme spočítat. Jak velké je výstupní napětí? Výborně, takže uvidíme, že máme počet výstupní napětí, tedy U2. Transformátoru, který je složen z primární cívky s 200 závity. Počet závitů primární cívky 200 závitů a sekundární cívky 1100 závitů. A transformátor je připojen k 12 kV, to znamená vstupní napětí U1. Tři parametry známe, čtvrtý máme spočítat. Jako první napíšeme zápis. Platí pravidlo, že v jaké jednotce dosadíš za napětí, v tomto případě za vstupní, v takové jednotce získáš to druhé napětí, v tomto příkladě výstupní. Není tedy podmínkou mít napětí převedené na základní jednotku volty. Druhou podmínkou je, musíš dodržet zadání. Budu-li chtít napětí v voltech a dostaneš zadané v kilovoltech, musíš převést. Není-li v zadání řečeno něco jiného, můžeš nechat jednotku tak, jak je v zadání. A pak výsledek budeš mít přesně v této jednotce. Jinými slovy, když po tobě nebudu chtít výsledek v konkrétní jednotce, je na tobě, jakou jednotku zvolíš. Jen to musí být správně. Jakmile máš zápis, napiš správný vzorec. Buď si ho pamatuješ, nebo si ho dokážeš odvodit z definice k výpočtu k transformátoru. O tom více v předchozím videu, které se zabývalo základními výpočty. Pro výstupní napětí platí vzorec U2 se rovná N2 ku N1 krát U1. Nyní stačí dosadit za počet závitů primární a sekundární cívky také vstupní napětí a správně spočítat. S výhodou využij krácení zlomku, vyhneš se velkým číslům 2 nuly, 2 nuly, tedy jakoby jsi viděl obě čísla v čitateli vyjmenovateli STEM, 12 se dvojkou, 1 šestina a pak je to 6 krát 11, tedy 66. Když už máš výsledek, stačí, když napíšeš odpověď a jsi hotov. Výstupní napětí transformátoru je 66 kV, že budeš štít, můžeš to mít ve voltech. Tam, kde to nepožadují, je to ovšem jedno. Žádné body navíc za to nezískáš. No, možná občas nějaký bonusový, ale nespoléhej na to. Jak velké napětí musí být přivedeno k transformátoru, to znamená vstupní napětí, když tam přivádíme, které poskytuje napětí 9 V, takže výstupní napětí 9 V, jestliže je složen z primární cívky z 12 788 závity, ještě potrhnout, že jde primární cívku, a sekundární cívky z 500 závity. Zjištěnou velikost napětí zaokrouhlí na jednotku. Víme, co máme spočítat, jdeme na zápis. Opět platí pravidlo, když je výstupní napětí ve voltech, bude vstupní napětí také ve voltech. Vzorec pro výpočet vstupního napětí transformátoru je U1 se rovná N1 ku N2 krát U2. Dosaď za ty tři veličiny, které znáš, a spočítej výsledek. Po dosazení získáš výsledek vstupního napětí 230,184 V. Po zaokrouhlení dostaneme přibližný výsledek 230 V. A z toho pak vyplývá odpověď. Transformátor musíme připojit k napětí 230 V, což je napětí, běžné napětí v elektrické zásuvce. Takový transformátor by v podstatě mohl klidně zajišťovat nabíjení mobilu, tabletu, protože ty se obvykle nabíjí napětím od 5 do 12 V. Máš sestroj transformátor, jenž má transformovat vysoké napětí o velikosti 8 kV, to je vstupní napětí, na velmi vysoké napětí 280 kV, výstupní napětí. Primární cívka má 2500 závitů. Jakou zvolíš cívku k dokončení transformátoru? Hledáme tedy sekundární cívku.
Na výběr máme 3 cívky, každou s jiným počtem závitů, a sice 92,5 tisíce, 87,5 tisíce a 82,5 tisíce závitů. Jednu z těchto tří tedy musíš zvolit a správnost svého řešení dokáž výpočtem. Znáš všechno, co jsi potřeboval, napiš zápis. I tady platí pravidlo, že napětí nemusíš převádět na základní jednotku, stačí, když budou obě napětí uvedena ve stejné jednotce. Jestli jde o volty, milivolty, kilovolty, megavolty, to je úplně jedno. Musí být stejné u obou napětí. Když máš zápis, napiš vzorec a počítej. Vzorec pro výpočet počtu závitu sekundární cívky je N2 se rovná U2 ku U1 krát N1. Buď si pamatuješ, nebo si odvodíš. Lepší je možná trochu pamatovat, anebo musíš být při odvozování rychlý, protože mnohdy jde i o čas. Dosaď do vzorce a určí výsledek. V tomto příkladu se opět dá s výhodou využít krácení. Osmička a 280 má společného dělitele 4. Do osmičky 2x, do 280 přesně 70x. A dvojka ze 70, 35, 1. Pak jde tedy o vynásobení 2,5 tisíce krát 35. Z hlavy se to dá rozložit jako 10 krát 2500, to vlastně krát 3, plus 5 krát 2,5 tisíce. 10 krát 2. 2500 je 25 tisíc krát 3 plus 5 krát 2,5 tisíce je 12 500. Dostaneme tedy 75 tisíc plus 12,5 tisíce je 87 500. Jak vidíš, krátíš zlomky, trocha malé násobilky a nepotřebuješ kalkulačku. Nyní vidíš, že je to ta prostřední cívka s 87,5 tisíci závitů. Znáš výsledek, našel správnou cívku. Napiš odpověď. K dokončení transformátoru potřebuji sekundární cívku s 87,5 tisíci závitů. Vrhneme se rovnou na zadání. Tvůj spolužák se stroj transformátor, u něho chce transformovat 4,5 V na 22,5 V. Takže chce transformovat vstupní napětí na 22,5 V, to je výstupní napětí, a je vhodná primární cívka s počtem závitu. Primární cívka, jestli je vhodná, to znamená, máme ověřit, tedy spočítat počet závitu primární cívky. Když jako sekundární použil tu s 600 závity, takže máme sekundární, ta je pevně daná. Máme ověřit, jestli bude stačit ta se 120 závity. Potvrzení nebo vyvrácení správnosti spolužáku a řešení použitý počet. Nyní víš všechno, co potřebuješ, co máš určit. Udělej zápis. Jakmile máš zápis, napiš vzorec. Pozor na to. Vždycky chci, aby v zápise bylo i to, co máš spočítat a v jaké jednotce. Zápisem v tomto formátu mě přesvědčuješ o tom, že ze zadání si pochopil a víš, co máš zadané a co máš určit, spočítat. Když to tak předvedeš, získáš ode mě bod. Vzorec pro výpočet počtu závitu primární cívky je N1 se rovná U1 ku U2 krát N2. Dosaď. Spočítej. I zde se dá použít krácení, i když to možná přesně nevidíš, ale 4,5 a 22,5 má společného dělitele právě 4,5, takže pak ten zlomek vychází jako 1/5. A pětka z 600 nebo z 60 se zkrátí 1 a 12 a opíše se právě ta 0. Takže pětka se do 600 vleze 120x. Z toho pak vyplývá, že počet závitů je primární cívky je přesně 120. Pokud nevěříš, můžeš si zlomek 4,5 ku 22,5 rozepsat na 45, převést na desetiny. 225, 40 se do 200 vleze 5x,
a 5 25 taky 5krát, takže přesně 1 pětina. A nebo prostě musíš použít kalkulačku. Tohle mi přijde rychlejší. Jakmile máš výsledek, napiš odpověď. Ano, primární cívka se 120 závity je vhodná pro spolužáků v transformátor. Tedy tahle cívka skutečně transformuje 4,5 V na 22,5 V. Nyní se dostal k tomu nejzajímavějšímu, k příkladům k procvičení. Jsou tu zastoupeny všechny čtyři typy úloh, výpočet počtu závitů primární i sekundární cívky, výpočet velikosti vstupního i výstupního napětí. Schutí do toho, půl je hotovo. Když budeš potřebovat, za chvíli se objeví správné výsledky. Mnoho zdaru. Ještě tě drobně upozorním, že v některých případech musíš opravdu malinko převádět z voltu na kilovolty nebo z kilovoltu na volty. Tyto převody jsou stejné jako z metru na kilometry nebo z kilometru na metry. Pokud bys chtěl vědět víc, použij oba QR kódy. Doufám, že ti toto video přišlo k užitku. Pokud ano, jsem tomu opravdu rád. Děkuji ti za pozornost a snad u nějakého dalšího videa. Naschledanou.